fuck it. Vaši zástupci, protože můj zástupce otaku se známka 15+. Vole, to je Flygun. On tady pořád postuje, to je ten typ, já se pamatuju. Robin. On hraje na kytaru. Nikol, já ráda bych strašil jako kamarádku, se kterou si budu rozumět, mi 17 let a miluju anime a celkově miluju asi hlavně Japonsko. Předušená srdíčko? Na věku mi úplně nezáleží. Ono tady je mi 17 let a miluju anime, celkově miluju Asii, hlavně Japonsko, a proto je předušené srdíčko. Takže asi jako nemá ráda. Srdíčko, co má lomítko v sobě. Nesnáší asi to. Hráč her. Ahoj. Septum vypadá jako kroužek od Tura doma. Pěkný pick-up line, Krištofe. Krištof, kámo. Zdarec Gábři. Typický anime voče. Jane Janej Trafy. Jana, 32 let. Sleduji anime z 19 let. To je OG. Ahoj. Holy shit. Že po zkouškách všichni moji kamarádi odjeli domů a jsem tu zůstal sám. Bre. Co? Jsi jako pes zmatený z toho, jak funguje šroub. Vej na tohle video. Jsi jako pes zmatený. Dívej. Já jsem ty zigzag. Je přesně, ale já jsem pe... Z toho jsem pes zmatený, proč se to točí?